Ahoj, máme tady první peč letošní čtvrté sezóny do Diabla 4. Tento peč vyjde už 28. května, takže si ho natáčíme s předstihem, ať se můžete připravit, protože několik buildů dostane nerv. Ano, přátelé, i přesto, že vývojáři řekli i že nebudou zasahovat do těch buildů, které jsou silné, tak samozřejmě musí udělat nějaké balanční úpravy, což je za mě super. A my se teďka pojďme podívat, co se nám tedy změní. Patch bude označen verzí 1.4.1. Půjdeme do Game Updateu. Enchantovací okno nyní bude explicitně informovat uživatele, že nemůžete rerolovat do Greater Affixu, což je samozřejmě logické, nejde narolovat na itemu hvězdičkový affix. Hellborn nepřátel v Helltideu nyní udělují dodatečné ohnivé poškození se svými autoataky. Masterworking materiály můžou být nyní přímo transmutovány místo toho, abyste dostali kešky, potom ty kešky otvírali a dostali z nich ty materiály, takže to bude rychlejší proces. Jakmile jednou Masterworking je unlocknutý na jednom charakteru, tak je nyní přístupný na všech charakterech na tom konkrétním realmu, takže třeba na sezóně, na hardcoreu, na eternalu a tak dále. Gold Cost neboli cena goldu za Masterworking byla upravena. Tohle to nám už navazuje na patch 1.4.1b, tuším, který vyšel teďka nedávno někdy v úterý nebo v středu a ten nerfoval goldy za právě proměnu těch materiálů v rámci Masterworkingu, ale tady se nám přímo bude redukovat cena za ten Masterworking samotný. Můžete si všimnout, že tady vlastně na 1 až 4 je to bez změny, na 5 je to redukováno o 50 000 goldů, na 8 je to redukováno z milionu na 800 tisíc, ale co je tady nejdůležitější, tak z 12. ranku z 10 milionů je to redukováno jenom na 2,5 milionu. Takže přátelé, možná bych počkal s tím masterworkingem, pokud vám opravdu chybí už třeba ty poslední týry na itemech, tak si ještě počkejte do pondělí. Při najetí na armor se vám nyní bude přímo zobrazovat, že potřebujete 9230 ten cap, abyste věděli, že nemusíte nemusíte přes tuhle hodnotu. Surge damage u Enhanced Charge Boltu u Sorcererky bude dávat více poškození o 15%, ale nejspíše bude méně frekventované. Je tady přímo napsaný, že se to dělo moc často, tenhle ten když nepřátelé uh, vlastně byli naz, nazhromážení kolem sebe. Každopádně zároveň u toho zjistili, že uh, to v podstatě dává méně poškození, než mělo. Výborná věc, Scattered Prismy, který potřebujete na dělání děr do předmětu, abyste do nich dávali gemy, tak byl zvýšený drop u několika zdrojů. Takže goblini nyní můžou dávat mnohem častěji právě tyhle ty Scattered Prismy. Vidíte, že je dokonce 30% šance na World Tier 4. No a World nyní vždycky dropnou Scattered Prismy a to množství, kolik dropnou, tak bylo dokonce zvýšeno. Takže na World Tier 4 jsou tam nyní 3 Scattered Prismy. No a tady ještě taky jedna úprava, že Butcher bude vždycky taky dropovat ten jeden Scatter Prism, když ho porazíte. V neposlední řadě by mělo být intuitivnější porovnávat mezi sebou předměty, že prostě se vám ty třeba stejné hodnoty na těch itemech budou zobrazovat jako jedna hodnota, abyste věděli, jestli je tam teda jako nějaký increase nebo ten decrease. No a potom tady máme ještě jednu zásadní úpravu a to je, že Whisper Bounty požadavky na poražení Hellbornů bylo redukováno z poražení tří na poražení jednoho. Těch různých fixů je tady opravdu milion, ale hlavně jsou to různý jako user interface, kde se špatně něco zobrazovalo, na itemech, tooltipy, blbůstky, které jako nepovažujou za nějak extra důležitý. Samozřejmě pokud máte nějaký konkrétní problém, můžete se zeptat do komentářů a já vám třeba to nějak zhrnu. Co je tady ale důležitý, tak pojďme na kategorii Helltide. Tady nám opravili například to, že už si nemůžete přenášet syndry tím, že se odlogujete a potom se po 4 hodinách nalogujete do stejného Helltide. Jo, dřív to šlo, mohli jste si takhle stakovat syndry jako do nekonečna, dokud jste samozřejmě furt logovali po těch 4 hodinách. Nevím, komu to bylo jako platný, ale tohle je už jako opravený. Co ale neopravili a co je dost zásadní, je to, že pořád existují způsoby, jak to vlastně zaseknout, aby vám ty syndry nezmizely. To tady vůbec není zmíněný a neopravili taky ten problém s thread systémem, kdy si ho můžete vlastně loknout, aby vám do nekonečna spawnoval nepřátele. Nebudu vám říkat, jak se to dělá, tyhle ty exploity, funguje to, existuje to, pokud chcete, najděte si to na YouTube. Myslím si, že to není úplně jako fajn vůči, vůči mýmu kanálu, abych tady říkal Exploity. Každopádně takovýhle ty problémy tady blizzard neopravil. Další věc, která se vás možná trošku dotkne, tak Screaming Hellwains už nemůžou být lootnutý vícekrát, pokud jste ve skupině. Tohle to byl dlouhodobý bug v rámci Helltide, že vlastně lidi mohli do nekonečna otvírat některé jako bedničky nebo právě takový ty orečka s vejnama. Vždycky jeden se teleportoval do města, pak druhý tam skočil a tak dále. A přesto lidi taky třeba jako často to mohli třeba aspoň v předchozích sezónách farmit ty syndry a zároveň i třeba materiály jako Ahiron a tak dále. Teďka to je další bug, který opravili, takže to je rozhodně fajn. Tady se jenom velice v rychlosti ještě vrátím k tomuhle tomu nad tím a tady konečně opravili pro PCčkáře ten problém s tou 4000 sérií s grafikou od Nvidia, takže už by to nemělo dělat takový problémy, mělo by to mít větší stabilitu a snad to nebude crashovat, jak to dělalo teďka do teď. Jo, upravovali tady nějaký DLSS, frame generation a tak dále, takže věřím, že to bude v pohodě. Co se týká bytu, tak tam byly jenom nějaký špatný interakce s některýma jakoby objektivama a tak dále, s obeliskama, jak tady vidíte, což by většina věcí měla být už v pohodě, ale co je tady důležité, tak skilly a klas mechaniky. A tady to přečtu všechno. Opravili tady problém s tím surge damagem u té sorcky, to jsem vám říkal nahoře, že to dávalo málo poškození nebo o 15% méně, než jakoby mělo, ale zároveň se to spawnovalo mnohem častěji, takže teďka to bude jakoby mnohem méně častý efekt, ale bude mít více damage. Potom udělali to mimo Protože to mělo vliv na Performance serveru. A potom nám opravili problém s Druid Spirit Boonem Overload, kdy to místo Physical nebo místo Lightning Damage dávalo physical damage, takže to už teďka bude dávat správně právě ten Lightning Damage. Opravili nám problém Aspect of Alpha, zase pro druida, kdy to špatně jakoby označovalo ty wolf skilly jako Skilly, takže to už by mělo taky fungovat. Opravili problém, kdy Bouldry orbitující kolem hráče s Dolmanstone Amuletu mohly přestat. Jako

V tom rotování a byly zničený některýma projektilama nebo projectile destroying entitama, jako byl třeba Super Field a Monster Spawnutý zdi. Takže co to v podstatě znamená, bych to řekl lidsky, když jste potkali elitku třeba v rámci pitu nebo, nebo v rámci Nightmare Dungeonu a ty měli ty bubliny kolem sebe nebo uměli dělat ty kamní zdi, tak v podstatě, když se toho dotkli ty boudry, tak se rozpadly, což samozřejmě v tu chvíli ten build byl k ničemu a hodně lidí ho kvůli tomu nehrálo, takže tenhle ten build by měl být teďka dobrý. No a pořád ho neopravili, takže si myslím, že to bude teďka jeden z top buildů, který se zase začne hrát. Co je tady ale hodně, hodně mrzutý, a teď se připravte, přátelé, tak opravili nám problém, kdy Barbarian Bash dá, jako uděloval multiplikativní poškození místo toho, aby uděloval aditivní poškození, když se skombinoval s tempering a fixama, který způsobuje, že Bash dělá klív, což dělalo takový to, že jste mohli zraňovat několik nepřátel uh, vedle sebe. Tudíž tohle to bude teďka mnohem méně efektivní bude to rád mnohem méně poškození a zároveň a to samozřejmě už nebude tak výhodný s tím plošným affixem. Takže uvidíme, jak moc to ovlivní ten build. Já si myslím, že pořád ten build bude relativně silný, ale ono se to nezdá. Ale jako ten multiplikativní násobič zaměněný za ten aditivní určitě udělá velkou změnu. Jo. No a další takovou věcí, která tady rozhodně taky nepotiší, je, že opravili Rapid Fire, který když jste používali Scoundrel Kiss Unique Ring, a tak to mělo větší range, než bylo zamýšleno, což umožňovalo nepřátelům, aby byli poškozený a poražený a mimo váš screen, což byl takový trošku cheat build, no a teďka už nebude tak silný. Každopádně na tu Rogunu se teďka stejně hraje, tuším nějaký ten Hardseeker, takže to by snad se nemuselo dotknout úplně moc hráčů. Přeskočíme trošku dál, tady ještě taky jedna taková zajímavá věc a to je ohledně cooldown redakčnů, který nám garantovali některý tempering a fixy. Ty dřív dávali u větších týrů receptů méně třeba těch cooldown redakčnů, než měli, takže teďka by tady u těch různých uh, tempering manuálů měly být jakoby lepší hodnoty a tudíž třeba buildy, který z toho uh, nějakým způsobem mají power, že jo, za větší cooldowny, a, tak by měly být silnější. Co je tady ale trošičku jako problematičtější, tak to je víceméně všechno, co se týká té balance. A jestli jste si správně všimnuli, tak Blizzard vůbec nereflektuje ty nejvíc problematické buildy. Takže jako buildy, který třeba Torn Barbaři, který dávají jako gaziliony damage, úplně jako nesmyslný a, čísla a opravdu jako stovky milionů nebo biliony, tak tady vůbec není řešený v rámci toho z toho updateu. Není tady vůbec nic o Thorns, vůbec nic jakoby o žádných jiných skillech a tak dále. Zároveň uh, neřešili Victimize u Roguny, neřešili třeba toho Harcíkra, i když ten mi přijde, že ještě takový jako relativně v rámci mezí. Neřešili vůbec Minion Necromancery, který taky dokážou sypat jako nesmyslné bomby. Uh, takže zdá se, že opravdu to balancování je zase takový jako podivný. Ten Bash Barbar si to určitě zasloužil. Za mě to byl jeden z takových jako hodně broken buildů. Na druhou stranu nebylo to tak strašný, možná ještě jako třeba ten Torn. Takže budete schválně vědět do komentářů, co si o to myslíte. Já mám zase jako pocit, jak kdyby Blizzard byl úplně zpomalený a vzali v podstatě nějaký feedback, který byl na začátku té sezóny jako první dva dny a vůbec jako nereflektují už jako třetí, čtvrtý den a to už tady jsme skoro 14 dní v sezóně, takže opravdu jako Dost podivné změny. Každopádně, co nám tady ještě opravili taky, tak opravili o, problém, že když zabijete jako o Lily, tak dostanete ten Resplendent Park, což předtím nešlo, takže teď už je to opravený a taky tady ještě opravili taky problém, že opravili debuff z Beast in Ice bose, který vám zůstal i po smrti a stakoval se pořád dál. Jo, a jenom ještě taky jedna věc pro Eternal hráče, abyste mi nepsali, že pro vás nikdy nic neřeknu. <laughs> v této sezóně je to těžký, když jsou ty sezóny a ten Eternal prakticky stejný. Ale co je tady pro vás důležitý, tak legacy itemy budou opravený. Takže pokud se vám nějaký vaše starý itemy přetočily a měli třeba jakoby rerolnutý na ty nové sezónní afixy, tak by se to mělo zase vrátit zpátky tak, jak ty itemy byly původně, takže byste o ně neměli přijít. No tak jo, přátelé, rychlý dejte odběr, like, komentář, sdílejte to kámošovi, ať ví všechny nejnovější drby a informace a to už bude všechno. Mějte se skvěle, děkuji za podporu, čego.